Zdeněk Douša je letošním vítězem cyklistického závodu za Pěnivou Duvou. Jezdec týmu Bike Ústí nad Labem přivedl do cílového Terezína odskočenou pětičlenou skupinu a ve sportu porazil i někdejšího vítěze Ivonetíka. Závod pro širokou cyklistickou veřejnost všech věkových i výkonnostních kategorií se letos uskutečnil již po 12. Za Pěnivou Duvou máme letos 12. ročník. Ještě nedávno jsme si říkali, když jsme plánovali ten první, jak je to parádní, a najednou se tady scházíme po 12. Daří se nám všechno připravovat natolik, že zkrátka se drží tady konkurence, přijíždí hodně závodníků. Letos jsme měli na 220 lidí, jsou vždycky dvě trasy, čili těch 220 lidí se dělí zhruba na dvě poloviny, to tak vychází. Ta jedna náročnější má 84 km a ta druhá kratší rovinatější má přesnou polovinu, čili nějakých 40. Cykly se startou tady pravidelně v Terezíně před restaurantem Atypik přes Litoměřice, míří na Roudnici. Trasa se dělí v polepech, respektive před polepama, kdy kratší, respektive účastníci na kratším trati odbočují doprava přímo do Roudnice. Z Roudnice už si to krásně přes Brozany, respektive u té odbočky u Doksan, namíří do Terezína. Ti borci na té dlouhé trase naopak mají kopečky přes Liběšice, Úštěk, Ostré a opět se setkávají v Roudnici, odkud to zamíří do Terezína. Čili 84 až 40 kilometrů. Letos nám vyšlo počasí a myslím, že můžeme být všichni maximálně spokojeni. Pěnivou Duvu jako každoročně odstartovaly závody těch nejmenších cyklistů. Tady máme rovinku na náměstí, na který teda jezdí ty nejmenší závodníci na těch ostrkovadlech, a od věku už nějakých 4 let už potom krouží kolem náměstí a podle kategorii jezdí okruhy. Jako každý rok jsme začali vlastně od nejmenších, což vlastně kdo může na to ostrkovadlo a chce závodit, tak už jsou první kategorie ostrkovadel a další následují rozdělený věkově, což znamená, že řádově je to rozdělený do 6 kategorií. Jsou tady malí caparti, ani ne dvouletí. Máme tady od mladších žáčků Štěpánka Holcová, její bratr Miloš Holec, Martin Semerát, Dominik Nováček, Matěj Baláš, Miloš Holec a Lukáš Bělka, to všechno jsou žáci, ty mají svoje závody za sebou a čekáme na příjezd našich juniorů a dospělých členů družstva, který pojedou velký závod. Početní peloton hlavní trasy se brzy rozdělil do několika skupin. Na čele se vytvořila pětičlenná skupina, která si na pronásledující grupu vytvořila dvouminutový náskok. V Terezíně tak diváci sledovali spurt o pódiové příčky, který vyhrál ústecký Zdeněk Douša. Dva kiláky vlastně před cílem nebo kilometr už jako prostě jako jsem cítil, že ty nohy mi jako jedou, jsou dobrý, že budou silný, že ve sportu bych mohl uspět, ale viděl jsem, že tady Netík je taky dobrý sportér, ale na té pásce prostě jsem ho jako přeskočil a měl druhé místo, takže jako, ale i když trošku musím uznat, že jsme si trošku malinko i pomohli. Tenkrát před těma a tuším pět let, to je zpět, jak jsem vyhrál, tak jsem to rozjížděl kolegovi z týmu. Zkusil jsem to hned od té zatáčky, vyšlo to až vlastně na pásku, tak jsem tohle to zkusil znova, ale teď to nevyšlo, no. takže vítr foukal opačně. Nejrychlejším jezdcem na krátké trati byl tentokrát Matouš Měšťan z týmu Dukla Cyklistika, který do cíle přijel s domácím borcem Janem Kašparem z CK Slavoj Terezín. Jen o několik vteřin za nimi zaostal týmový parťák Martin Čech. Pořadatelé ale pravidelně vyhlašují více než 10 kategorií. Přijíždí sem závodníci, ale i nadšení amatéři, ženy nebo recesisté. Závod totiž původně vznikl, jak už sám název napovídá, jako sportovní podnik pro ty, kteří si chtějí, jak se říká, zdravě udělat žízeň. Postupně se ale změnil ve vyhledávanou akci, která výborně zvládnutou organizací láká na start stovky nadšenců. Závod je rovněž zařazen do seriálu Boje o titul krále českého středohoří. Závod prezentujeme tak, že je to pořád amatérská akce, jo? Nejsme profíci, ale snažíme se to na té profesionální úrovni dělat, čili to, co já osobně hodnotím jako nej na celém podniku, tak je bezpečnost a celková ta úroveň. Proto nám přijíždí opravdu velký peloton, protože se tady všichni cítí bezpečně a to je to, na co klademe důraz, aby byl hladký průjezd křižovatkama, aby si to tady všichni vlastně mohli
po téhle stránce té sportovní užít. A díky tomu se samozřejmě sem sjíždějí prakticky všechny úrovně. Máme kategorie od 18 let až prakticky po starší veterány a úroveň závodníků je taková, že se tady opravdu všichni prolínají. Jsou tu bývalí profesionálové a stejně tak tu jsou absolutně běžní občané z Litoměřicka, Teresínska, ale jinak se sem sjíždí prakticky z různých koutů republiky. Po vyhlášení vítězů proběhla tradiční zábava a ani tu si nenechali účastníci letošní pěnivé důvy ujít.